začátku roku jsme se těšili, až se zase potkáme. Nakonec jsme se potkali, viděli, pobavili a byla to senzace. V letošním roce se nám díky vám podařilo uspořádat další ročník Senior Festivalu 2021. Přijel Pepíček Zima, přijeli Dechovky a užili jsme si společně parádní dva dny v zámeckém areálu v Chrasti. A nejenom to, i kulturní akce si myslím, že byly opravdu parádní, že se nám vydařily, panovala skvělá atmosféra a skvěle jsme si to všechno užili. Děkujeme. V centru jsme se potkávali, jogu, besedy a výuku na počítačích si společně užívali. Vyrazili jsme na výlety, poznávali nová místa a užili si společné strávené chvíle. Všichni. I v této nelehké době. Mám obrovskou radost ze všech výletů, na kterých jsem s vámi mohla být a krásné okamžiky s vámi nafotit. V minulém roce plném zmatku a chaosu jsem se vždycky těšila na každé úterní dopoledne, kdy se sejdeme ve spolku Hurá na výlet a budeme cvičit. To byl pro mě jeden z mála pevných bodů, který mi dával radost a chuť do života. A za to spolku Hurá na výlet také velice děkuji. Jsem ráda, že dobrovolníci Pární charity Chrudim mohli přispět k dobrému průběhu akcí naší spolupracující organizace Hurá na výlet. Spolupráce proběhla velmi dobře a jsem za ní velice ráda a děkuju. Hurá prostory nás baví, radosti přibývají. Tom a Niky jsou tu pro nás rádi a dělají z nás kamarády. I ve sváteční čas je dobré myslet na svoji bezpečnost a zdraví. Pojďme se spolu podívat na následující videa. V těchto videospotech se dozvíte něco zásadního například ohledně senior obálky, kyberbezpečnosti a nebo stárnutí ve zdraví. A předtím, než opustíme stůl s rozsvíceným adventním věncem, bychom měli sfouknout svíčky. Ano. Seniorská obálka. Projekt implementace politiky stárnutí na krajskou úroveň je reakcí Ministerstva práce a sociálních věcí na problematiku stárnutí české společnosti. Jedním z výstupů tohoto projektu je seniorská obálka. Jde o tiskopis, jehož pořízení vás nic nestojí, ale může vám pomoci v krizových situacích, kdy je ohrožen váš život a zdraví. Případů, kdy osamělého seniora postihnou náhlé zdravotní potíže a zasahuje záchranná služba, přibývá. I mladší lidé jsou často při zásahu rozrušeni a nedokážou odpovídat na otázky záchranářů, hasičů nebo policistů. Velkým ulehčením pro přivolanou pomoc je v této situaci dobře vyplněná seniorská obálka. Při vyplňování údajů postupujeme jako na semaforu. Důležitost kolonek se řídí jednotlivými barvami. Červeně vyznačené údaje je nezbytné vyplnit. Žluté kolonky jsou k vyplnění doporučené a ty zelené jsou nejméně závažné. Záleží ale jen na vás, jaké kolonky vyplníte. Nesmíte ale zapomenout údaje stále aktualizovat, a to ať už se změní váš zdravotní stav, kontakt blízké osoby, či změníte léky nebo praktického lékaře. Seniorská obálka musí být také stále umístěna na jednom ze dvou konkrétních míst ve vaší domácnosti. Dveře ledničky zvenku nebo vnitřní strana vstupních dveří. Jak se k vám seniorská obálka dostane? Můžete si zajít na váš obecní či městský úřad, kde vám pomohou seniorskou obálku zajistit. Pokud ještě vaše obec není zapojena přímo, můžete využít regionální formulář ICE karty za váš kraj. U ostatních obcí a měst na seniorské obálce naleznete i další důležité místní informace pro seniory. S rozmachem online služeb a sociálních médií přibývá počet seniorů, pro které je internet součástí každodenního života. Současně roste i počet internetových podvodů, které jsou nejčastěji mířeny právě na méně zkušené uživatele, jako jsou seniori a děti. Internetové podvody mají mnoho forem. Velmi časté jsou klamavé reklamy a recenze na zázračné produkty, které nakonec vůbec nefungují nebo nikdy nedorazí. Všechny tyto nabídky se tváří velmi výhodně a bývají časově omezené, aby donutili zákazníky jednat rychle a bez rozmyslu. Oblíbeným trikem jsou také podvodná sdělení o údajné výhře, ať už finanční nebo hmotné. Pro její převzetí ale musíte většinou udělat prvotní nákup nebo zadat osobní údaje. Musíme si zkrátka uvědomit, že ani na internetu není nic zadarmo. Naše osobní údaje jsou často cennější než peníze.
Dalším dnešním trendem je online seznamování. I zde je obezřetnost na prvním místě. Nikdy totiž nevíte, kdo je na druhé straně obrazovky. Nenechte se ale od internetu odradit. Pouze se snažte ho bezpečně využívat. Všichni bychom si chtěli užívat stáří ve zdraví. Naše zdraví ovlivňuje řada faktorů, které můžeme jen těžko kontrolovat. Genetika, životní prostředí, zdravotní péče a socioekonomické zázemí. Tím největším činitelem je ale náš životní styl, který naštěstí ovlivnit můžeme. Vhodnou životosprávou a prevencí jsme schopni zabránit nebo alespoň výrazně oddálit naprostou většinu civilizačních chorob. Dodržovat pitný režim a vyváženou stravu, nezapomínat na denní dávku vitaminů v podobě porce ovoce a zeleniny. Vyhýbat se pravidelné konzumaci alkoholu a z většiny vynechat i potraviny a nápoje obsahující vysoké množství cukru. Alespoň půl hodiny denně bychom se měli věnovat nějaké fyzické aktivitě. I pouhá chůze je lepší než nic. Procvičovat je potřeba nejen naše tělo, ale i mysl. A to hlavně ve stáří. Pravidelné čtení, řešení křížovek nebo psaní úkolů s vnoučaty nám pomáhá rozvíjet logické myšlení a trénovat paměť. Musíme myslet i na odpočinek. Doporučené množství spánku se pohybuje v rozmezí 7 a 9 hodin. Důležité je také dodržovat všechny pravidelné preventivní prohlídky a využívat možností očkování, které bývá většinou zdarma. Většina z nás si zdraví představuje pouze jako fyzický stav těla. Zdraví ale označuje i náš duševní a sociální stav, jednoduše celkovou životní spokojenost. A na to bychom neměli zapomínat. Všichni děláme maximum, aby to příští rok bylo stejně dobré, anebo ještě lepší, než to bylo letos. Zároveň věříme, že se to všechno brzo rozjede a brzy se kola našich hurá autobusů zase roztočí. Spolek Hurá na výlet si pro vás připravuje řadu zajímavých kulturních událostí i v roce 2022. Bude to Senior Festival, budou to kulturní akce areálu letního kina a budou to kulturní akce zde v Hurá prostorách, které už se teďka na vás, přátelé, moc těší. V příštím roce se v centru uvidíme. Jogu i mozkové závity spolu procvičíme. Chystáme pro vás spoustu hezkých výletů i v příštím roce. Více se dozvíte v měsíci březnu na www.huranavilet.cz. Věřím, že se s mnohými z vás v příštím roce zase setkám na některém z výletů, a to i s mým mužem, který nás bude doprovázet jako dobrovolník. V příštím roce se těším, že se zase budeme setkávat při cvičení jogy, protože ta nám přináší radost, spokojenost a štěstí a také pocit celistvosti a úplnosti. No a pro rok 2022 si přejeme, aby úspěšná spolupráce našich dobrovolníků z Hurá na výlet pokračovala. A myslím, že máme pro vás připravené i nejedno další překvapení. Prostě zveme všechny, kdo k nám chcete. I přátelství tu naleznete. Za celý náš spolek Hurá na výlet bychom vám chtěli, milí přátelé, popřát hlavně hodně zdraví. Hodně štěstí, radosti, spokojenosti. Spokojenosti. Lásky. A pokory. A pojďme si společně zaspívat jednu novoroční koledu. Tři králo, vejdeme k vám, štěstí, zdraví, vyšujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojíš zadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju, a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem, a nový rok vám vinčujem. Mějte se hurá, přátelé. Hurá! Hurá! Tak hurá, hurá, hurá vařečka, hurá zdravé vaření.
My tady s Áďou jsme moc rádi, že vás můžeme pozdravit v předvánočním čase, tentokrát už z kruhu zdraví z nových prostor. A my jsme si pro vás připravili takové předvánoční a nebo vánoční přímo menu. Je dobrým zvykem na Štědrý den připravovat kapra. A naše Áďa, ona je rybářka, takže to budete mít úplně trošku, z první ruky. Trošku loví, trošku vaří, ale ty ryby moc si to tady jde a všichni si to chválí. Takže dneska si pro vás připravila nějaký rybí specialitku, takovou večeři, zase trošku jinak, protože myslím, že jsme všichni zvyklí na toho obalovaného kapříka, tak dneska to bude od Ádi trochu jinak. A já v mezičase bych vám ráda představila takový vynikající jablečný štrůdl. Tak, Áďo, předávám slovo, můžeš do toho. Takže já všichni zdravím. Já jsem si pro vás připravila takovej tradiční recept, jmenuje se to kapr na černo, myslím si, že spousta z vás to určitě zná. A první, co uděláme, tak si rozpálíme olej. A mezi tím, co se nám bude rozpalovat olej, tak vám povím, z čeho všeho se to skládá. Takže na základ tady mám cibuli, mrkev, petržel kořenovou. A to si vlastně všechno dáme do hrnku a budeme restovat do hodně tmava. A pak si tam přidáme švestkový povidla a brusinky sušený. Můžete použít samozřejmě jakýkoliv sušený ovoce. Mám tady vlašské ořechy a červené víno, tím to podlejeme. A uděláme si vlastně takovou várku a do toho pak budeme vkládat kapra. A toho mám nasoleného a vyfiletovaného takhle na 4 kousky a budu dávat po 2 kouskách na porci. A aby nám to trošku vonilo a bylo to dobrý, tak si tam přidáme divoký koření, mám tady bobkový list, červený pepř a nové koření. Pokud chcete trošku na divoko, tak si tam můžete přidat ještě jalovec. A když máte rádi nějaký třeba vůně a chutě takový ty vánoční, tak můžete přidat třeba skořici nebo badián. Nebo nějaký ještě jiný voňavý kořeníčka, který máte rádi. A myslím si, že budeme mít spáleno. Takže si dáme cibuli. Mrkev. A petržel. Můžete i celer, pokud na něj nejste alergický. Je to prostě kořenová zelenina, takový zeleninový základ klasický. Já si tady mám pařičku a restujeme do tmava. Když máme zeleninu trochu zarestovanou, tak si tam přidáme to koření, aby nám to vonilo. Takže si dáme trochu bobkového listu, červený pepř, můžete použít i černý. A nové koření. A můžeme osolit. Trůdl děláme. Udělám 2 takové nohavice, jenom jeden plech. Ale záleží, kolik vás doma je. Já většinou to dělám z dvojnásobné dávky. Takže mám připravenou obyčejnou mouku hladkou a mám připravenou špaldovou. Já je namíchám a jinak vy můžete použít mouku obyčejnou. Jo? Já to trošku ozdravuju, protože ta špaldová je pro naše zdraví lepší, nemá tolik lepku. Tak, pak tady máme oříšky připravené, aby jsme to měli úplně vánoční. Já jsem je namočila do rumu, rozinky jsem proprala, namočila do rumu. Máme tady žloutky 2 připravené, cukřík, tak a to je, tady máme prášek do pečiva. Tak, Áďa nám ještě restuje, ano? Já budu konkurenční. No, voní to krásně, takže já můžu připravovat štrůdlík, ano? Takže dáme z ty mouky. Takhle použijeme tady ten nerezový stůl, jinak samozřejmě doma máme vály. Na válení budeme válet válečkem, budeme z toho dělat takové krásné tažené těsto. Je to recept z Chlumětína, dostala jsem ho před mnoha a mnoha lety od jedné milé paní, která pracovala na finančním odboru Hlinku, já jsem tam taky pracovala a ta mi ho dala a od té doby je to prostě můj nejpopulárnější
recept a každý mu chutná, takže jsem moc ráda, že vám ho můžu předat. Takže nemusíme kupovat žádné těsto, děkuju moc a děláme si svoje domácí. Tak, ano a ještě prosím tě, tam mám rozpuštěný máslo. Mm-hmm. Takže jsem dala mouku, do té mouky jsem nasypala půl sáčku prášku do peče na pečení, se dává do mouky, to víme všichni, tak a teďka vlastně tam přijde ten olej, říkám olej, někdy dávám olej, jinak někdy máslo, někdy heru, dneska to mám namíchaný půl na půl, ano, je to vlastně půl kostky tuku a já míchám na půl heru a máslo, kdo to chce mít? Jenom máslo, vydá si jenom máslo, kdo to chce mít, jenom heru, vydá si máslo, anebo i když dáte olej rostlinný, tak to taky jde. Je to zase, já doporučuji všechno si vyzkoušet a prostě tím, jakože si vyhrát a dávat si to tam, to, co vám jako vyhovuje. Tak, ještě jsem neosolila, mám tady někde soličku, už jsme ji uklidili, takže těsto i sladké, víme, na buchty, na všechno se musí trošku zasolit, aby vlastně ta chuť sladká vynikla. Tak, takže aby nám vynikla, máme takhle, přidáme tam dva žloutky, bílek nedáváme, protože ten by nám to těsto udělal tuhé, takže s bílkou uděláme potom jiné věci, buď to si ji zavaříme do polívky, použijeme do nějaké polívky, to ráda dělám místo třeba nudlí, a nebo z toho uděláme nějaký bílkový chlebíček, co se vám bude hodit. Tak, takže tam máme ten tuk, máme tam vajíčka a dáme tam budu. Jo, bude ten receptík napíšeme, takže ho tam budete mít, ale v podstatě je to 30 gramů nebo 30 deka mouky, osolit, pak teda půlku kostky toho másla nebo hery nebo oleje, vajíčko, jenom teda ten žloutek a dořídíme takhle vodou a takhle to krásně zamícháme. Máme tam ten prášek do pečiva, který dáváme hned do mouky, tak. A je to v podstatě hotový a když si budete to tvořit, tak si pochopíte, že ten tuk samozřejmě je rozpuštěný, ale nemůže být horký, že tam dáváme i ty žloutky, aby se nám ty žloutky neuvařily a ředíme to tou vodičkou, jo? Takže i ty ingredience jsou celkem jednoduchý, takže takhle a teď už do toho půjdeme rukama, tady máme připravenou tu vodu a teďka je to takový, nevím, jestli se mi to na kameru zrovna podaří, někdy se mi to daří velmi dobře, někdy se mi to trošku plácá, ale samozřejmě přisejpám mouku a je to, jo? Takže uvidíme, jak to dneska půjde před vámi, ale to víme, že jsme hospodyňky a dokážeme si se vším poradit a vždycky máme příležitost, jak vlastně ty ingredience tam doplnit, aby se nám to těsto, no, vypadá to dobře, takhle to krásně zpracujeme, ono právě je výhoda, že opravdu s tím těstem se dá krásně pracovat a tak, je to moje prostě oblíbené těsto a říkám vždycky všem chutná a zdá se mi, že to je jednoduché, no. I ty ingredience vlastně většinou doma máme, že jo. Máme mouku, máme vajíčko, máme nějaký tuk, vodu, prášek do pečiva, máme taky do zásoby. No, takže dneska se mi to docela povedlo. Někdy, když tam to přeženu s tou vodou, tak musím ještě doplňovat mouku, ale dneska vidím, že to mi to povedlo. Tak, takže podívejte, jak krásně vytvořím pečíčko. Dáme si tam tu svoji energii, přemýšlíme o tom, jak to hezky bude vypadat na tom štědrovečerním stole. Já teda, je to moje tradice, já už od mládí dělám na štědrý večer vždycky štrůdl. Jo, i když děláme cukrový, ale přece jenom ten štrůdl je takový dezertík zdravý. A mám to ráda. I moje kamarádky a kamarádi a známí vždycky vědí, že když přijdou odpoledne na štědrý den, že dostanou ten štrůdl. Tak, podívejte, těstíčko je takhle, hezky si ho propracujeme. No a říkala jsem, že z toho uděláme dvě nohavice, takže to platí, uděláme z toho dva štrůdle. Tak si ho pikneme na půlku. Tak.
rozválíme válečkem, trošku si to podmoučíme, ale podívejte, že krásně jde. Máleček, kapřík nám tady, teda kapřík ne, ale ta zeleninka, ale voní to zeleninka. Velmi dobře. No to je vlastně základ, že to koření. Ve všem našem zdravém vaření je nejdůležitější to koření. A když ještě u toho je humor a úsměv, tak to je ještě koření života, tak to má být. U vaření vždycky by měla být pohoda. Moc se o to snažíme v kruhu zdraví a myslím, že nám to hodně jde. Ádě to jde úplně nejlíp, ona je ještě mladá, nezatížená. Já jsem trošku zatížená občas nějakými starostmi, tak se moc nesměju, ale snažím se taky. No takže vidíte, že krásně to Áďo, takže takhle, tak já v podstatě mám takhle hotovo. Děláme krásný. Tak, tohle se ještě modem dám, to nepřekáželo. Nám dáme jablíčka, udělám nohavici a zítra ho teda sníme tady v kruhu zdraví, protože je pátek. Když tady ještě byla Martička ze Slatiňan z ústavu, tak jsme se smáli, že blázni mají svátek, takže my zítra oslavíme takový předvánoční čas, pátek, kdy jsme celý týden pekli poctivě cukroví, abychom mohli udělat krabičky a těm z vás, našim milým příznivcům a hostům, kdo si objednali cukroví, tak vlastně budeme už od pondělka vydávat, takže jsme si trošku mákli, po odpolednech jsme pekli, dělali jsme rohlíčky, linecké, bezlepkové, všechno, rocukroví z sušeného ovoce, hodně ořechu používáme, místo cukru dáváme víc alternativu nějakou, datlový syrup, melasu do perníčku a tak. Takže se snažíme to cukrovíčko ozdravit, ale chceme, aby bylo dobré. Určitě by nám mělo chutnat všechno, když si něco děláme, tak vždycky by to mělo být na prvním místě dobré, aby nám to chutnalo. A potom samozřejmě ty ingredience by měly být kvalitní a zdravé, tak aby celkové jídlo prostě nám prospělo. Tak já mám tamhle udělaný připravený plech. Takže to je ta zdravá varianta. A teďka udělám takovou výbornou variantu, kde dáme ty připravené ořechy namočené v rumu, rozinky a trošku tam dáme hnědého cukru, jo? Takže to bude taková mňamka, ale když to nebudeme přehánět, když všechno budeme dělat s mírou, to znamená, i když si upečeme výborný závin, štrůdl, ale nebudeme jíst tři kousky, ale dáme si jeden, tak tam můžeme mít ten cukřík, můžeme tam mít ty oříšky, a to naše tělíčko to určitě ocení. Dáme si k tomu nějaký dobrý čajíček. Nejlépe šípkový vaříme o Vánocích z ručně poctivě na keřích sbíraných šípků. Letos jsem sbírala šípky s mým vnoučkem Emílkem a měl z toho strašnou radost. Mě vždycky ukazoval, na kterým keři nahoře jsou ty šípky. A já jsem je teda poctivě trhala, byla jsem trošku popíchaná. Ale máme to moc rádi, ten šípkový čaj, ono obsahuje hodně vitamínu C, tak tady ty ořechy, jsem je namočá, jak jsou měkký, takhle trošku rozdrtíme a kdo má rád oříšky a trošku toho rumíčku, tak si myslím, že to bude vonět vánočně. A ještě tam dáme skořici taky. Takže to jsou takové vánoční ingredience. Tak, skořici mám tady. To mám ještě od mé kamarádky, úžasné, přivezla loni z Ameriky, když byla na Vánoce. Takovou velkou pixličku a už ji mám skoro prázdnou, že to je to koření. Hodně vaříme v zimě těch jablíček kompoty různé, takže tam přidáváme skořici. Skořice je moc dobrá, zdravá i do čaje. A zahřívací s hřebíčkem. Tak. Takže takhle vidíte, já jsem teďka před vámi trošku nemotorná, ale vidíte, že to krásně to těstíčko jde. Takhle ho tam otočíme, takhle ho tam trošku upěchujeme, aby se to hezky upeklo. Natřeme to, aby to bylo do zlatova upečená, aby byla křupová.
křupavý ten vršíček. Máme to těsto tmavší, protože tam je ta špaldová mouka zdravá, ale jak jsem říkala, máte rádi hladkou mouku, máte ji doma, můžete si to samozřejmě udělat z hladké mouky, když chcete mít trošku levnější variantu. Jo, ale když budete mít náladu a čas a koupíte si tu špaldovou mouku, tak je to zase trošku obměna. Takže nesu do trouby a budem si přát, aby byl výborný, aby nám zítra chutnal. K nám se tady mezi tím krásně orestovala ta zelenina do hněda a my si k ní přidáme takhle ty povidla. Kostkový. Trochu zarestujeme. A podlijeme vínem. Červeným. A ještě to vředíme trochu vodou. Pokud máme vývar, tak použijeme vývar. Samozřejmě, ten je vždycky lepší. Tak. A když máme udělaný takovýhle základ, tak do něj vložíme tu rybu. A budeme táhnout asi tak 10 až 15 minut a průběžně otáčet. Nejlépe pod pokličkou. Mezitím, co máme takhle pod pokličkou toho kapra a hezky si ho táhneme, tak 10 až 15 minut, tak si k tomu připravíme nějakou přílohu. Já jsem si pro vás připravila brambory, které jsou uvařené ve slupce, oloupané, a my se vlastně jenom hodíme na cibulku. Cibulku si orestujeme. To je asi podle vás, jak chcete, jestli chcete třeba do sklovata nebo do zlatova. A k tomu si přidáme mandle, které si taky orestujeme, zelenou petrželku a smícháme to dohromady, osolíme a myslím si, že to nám k tomu bude hezky ladit. Když to máme všechno takhle společně orestované, tak si to jenom osolíme, opepříme, ať nám to chutná. Zamícháme. Přílohu máme hotovou. A zatímco tady Áďa krásně připravovala přílohu ke kapříkovi a kapřík si ji tam ještě táhne, já jsem tam přibunila, voní to úžasně, myslím si, že se nechám inspirovat na ten štědrý večer a že udělám toho kapra trošku jinak letos. A já takhle nesu upečený štrůdlík, taky voní. Takže pekla jsem ho asi tak na 180, na 190 stupňů, asi tak 20 minut podle toho, jakou máte troubu, jaký máte přístroj doma. Takže takhle vypadá dobře, já jsem s ním spokojená, viděli jste, že to nedalo příliš práce. Tak, takže kapřík ještě chviličku bude, tak mezi tím, než ještě se tam dodělá, než vám vlastně nachystá Áďa krásně na ukázku ty talíře s tím kapříkem a s tou přílohou, velmi, velmi krásně připravovanou, že těch ingrediencí v těch bramborách je víc, jako bylo to takový hezká inspirace, jak můžeme brambory trošku zlepšit, že jo, dát si tam ty mandličky a dát si tam tu petrželku a trošku se s tím pohrát, udělat to sváteční. Takže já bych vás ještě chtěla trochu namotivovat. Já už na jaře, když jsme pro vás točili ta videa, tak jsem vás vyzývala, abyste přišli se na nás podívat, protože my pro vás máme stále, neustále ty kalendáře, já vám ho ještě ukážu. A teďka je vlastně konec roku, bude další rok. My sice tady máme napsaný, že to je 2020, ale on je to univerzální kalendář a pořád platí, že tam je sezónních 12 na každý měsíc, tam je prostě recept, za každým receptem si opravdu stojíme, jo? Že jsou to dobré recepty, opravdu jsme si s tím dali práci a tady máte vlastně možnost si dělat poznámky, takže ten kalendář vám může vydržet několik roků. Ano, nemáte tam teda přesně čístička, která středa je 11. a který čtvrtek je 20. ale zase tam máte prostor pro poznámky a pro tvoření. Je tam 12
15 receptů a já bych ráda připomněla ten prosincový recept. A to je právě tady, co mám na tácku, co už máme nachystaný do těch vánočních, do toho vánočního cukroví u nás, do těch balíčků, které se někdo objednal, tak je to tady ta staročeská sakrajda. Je tady na ní recept a tady takhle vypadá ta sakrajda. A musím říct, že opravdu je to vynikající a zase velmi jednoduché cukroví. Já se dělat jako ve větší množství, udělali se takový vlastně závinky, je to žitná mouka, povidla, ořechy a potom se to hezky pomaže bílkem nebo vajíčkem, padá to takhle moc hezky a je to výborný a vydrží to. Jo, je to zdravé a je to moc dobré a je to na to provedení, to je velmi jednoduché. Takže vás chci inspirovat a chci vás pozvat, ještě máme vlastně zítra, no, my to teďka vlastně předtáčíme, takže dneska už asi je, trošku před štědrým dnem, my máme jenom do 22., ale po novém roce jsou taky dny a my budeme od 3. už tady fungovat zase pro naše strávníky i pro vás, takže stavte se, když budete chtít, pro kalendář máme je tady připravené pro vás a s úsměvem, s láskou vám ho zdarma darujeme, protože chceme, abyste si ty naše recepty užili, abyste si je vyzkoušeli, abyste si je oblíbili a případně nám dali nějakou zpětnou vazbu. Takže to ještě takové moje poselství, sakrajda a náš kalendář. Takže po nějakých 15 minutách, co se nám ten kapřík táhnul, tak se ho pokusíme vyndat bez toho, aniž by se nám roztrhl, což nevím, jestli se povede, protože to maso je jemný hodně. Jo, vede se to. Samozřejmě toho kapra si klidně můžete udělat na větší kousky, já to mám na menší, aby se mi to rychlejc udělalo, ale když na to budete mít hodně času, tak si můžete klidně udělat větší kousky. Tak když máme kapra vyndanýho z té omáčky a okusíme tu zeleninu, jestli je měkká pořádně, aby se nám dobře pasírovala, tak ji přepasírujeme. Takže my si to takhle přehodíme a pořádně propasírujeme přes nějaké jemné sítko. Tak, když máme omáčku takhle přepasírovanou, tak si tam dáme ty sušené brusinky a valašský oříšek. A já, protože jsem do základu nedávala žádný citron nebo ocet, tak to ještě malinko dokyslím. Cvrknu tam trošku jablečního octa. Samozřejmě můžete dát citron nebo vinný ocet, červený, bílý. Zamícháme, aby se nám ty chutě hezky propojily a můžeme s tím na talíř. No a my bychom vám chtěli tady s Áďou obě popřát krásný Vánoce. Chtěla bych vám dát takové poselství, abyste si hodně užívali vlastně tím srdíčkem, abyste využili to, že můžete být se svými blízkými, abyste toho využili, vážili si toho a nenechali se moc převálcovat takovou tou atmosférou, která kolem nás lítá. Takže Vánoce jsou svátky klidu a míru, buďme na sebe hodní, mějme se rádi, využijeme i vlastně sílu přírody, takže choďme hodně do přírody o Vánocích, ať tam bude sníh nebo bude bahno, příroda má pořád pro nás dost energie. A já jsem tady ještě připravila, protože neuvařili jsme ten šípkový čaj, já jsem ten šípek nenamočila, jsem zapomněla. Takže si tady bych ráda s Áďou na vaše a na naše... Pardon. Zdraví, vidíte, jak se mě klepe ruka, trošku jsem taková. A tady jsem ještě takhle přidala, aby to bylo trošku vánoční atmosféra, květinu a takhle. Áďo, děkuju tady za spolupráci, mějte se krásně, ať se vám daří. Nashledanou.